Populace destruktivních duchů, pohybujících se ve společnosti, je v současné době 10krát větší než samotná populace lidí. Protože je jich tak moc, silně destruktivně ovlivňují velkou část světové populace a tím i světové dění. Procento vlivu těchto duchů v průběhu let různě kolísá a má sestupnou zhoršující se tendenci. I když většina lidstva je v nějaké míře těmito duchy zatížena, někteří trpí ve větší míře než jiní. Ovlivnění nebo posedlost destruktivními duchy. V roce 2013 byl naměřený globální stav tento. 30% veškeré světové populace bylo posednuto duchy, 50% jimi bylo ovlivněno a 20% nebylo ovlivněno, přičemž polovina z těchto lidí nebyla nikdy zasažena takovým vlivem a druhá polovina z nich byla ovlivněna dočasně po dobu několika měsíců. Znepokojivě velká část světové populace, která je posedlá nebo zasažena. To vysvětluje velký nárůst depresivních poruch, velkou poptávku po psychofarmakách a světové nepokoje. Destruktivní energie působí prostřednictvím zasažených lidí a využívá jejich osobnostních defektů k vytváření konfliktů a nestability ve světě na úrovni jednotlivce, rodiny, společnosti i národa. Někdo si může pomyslet, já se rozhodně necítím být posedlý. Je to proto, že slovo posedlý může vyvolávat představu, že by to mělo vypadat jako v hororových filmech, jako jsou Vymítači ďábla, Vymítání Emily Rose, Konstantin a jiné. Ve skutečnosti téměř ve všech případech posedlá osoba neví, že má tento problém, dokud se to neprojeví dramatickým způsobem. Je to proto, že ve většině případů probíhá proces posedlosti postupně po dobu mnoha let. Duch se pomalu zmocňuje mysli a intelektu posedlé osoby tak dokonale, že její myšlenky a instinkty jsou nakonec myšlenkami a instinkty dané entity. Posedlost může podle stádia být víc nebo méně závažná a má různé formy projevu. Typy duchů, kteří ovlivňují světovou populaci. Co se týče 80% světové populace, která je v nějaké míře ovlivněna destruktivními energiemi, 70% je způsobeno duchy nižší úrovně, to je 56% celkové populace, a 30% je způsobeno duchy vyšší úrovně, to je 24% světové populace. Světová populace podle míry posedlosti. Ze zmíněných 30% lidí, kteří jsou posedlí, 14% spadá do kategorie mírná posedlost. Tuto kategorii posedlosti lze snadno odhalit, protože takoví duchové nejsou příliš rafinovaní. Zasažení lidé vykazují zjevné příznaky. U mírné posedlosti je síla posedlé entity a její kontrola nad osobou ve srovnání s ostatními úrovněmi minimální. 8% bylo určeno jako střední stupeň závažnosti, 8% lidí spadá do kategorie těžká posedlost. V tomto případě má entita velkou sílu a jde jí hlavně o poškozování celkové společnosti. Napadá proto lidi, kteří mají špatné osobní rysy, mají tendenci škodit ostatním
a jsou schopni vědomě spáchat zlo. Identifikace problému. Pokud se člověk tomuto tématu nevěnuje, nemá s tím zkušenosti ani nemá potřebnou citlivost, je pro něj skoro nemožné problém vidět a odstranit. Pokud alespoň ví o tom, že takový problém může existovat, je schopný ho rozeznat u lehkých případů, které jsou očividné a nerafinované. Destruktivní duchové vyšší úrovně ovládají duchy nižší úrovně. Jsou to takoví astrální mafiánští bosové, kteří ovládají obyčejné zločince a dávají jim úkoly. Je snazší dopadnout běžného zločince, ale je velmi obtížné odhalit a porazit mafiána osobně. Ale pokud má člověk vyšší duchovní úroveň, cítí energie a zlé duchy, je schopen vnímat skutečné důvody, proč se události a incidenty odehrávají. Může vycítit zasaženou osobu i přes její fotku nebo písmo. Říká se dokonce, že člověk může identifikovat pouze útok ducha stejné duchovní úrovně, jakou má on sám. Například pokud je člověk na 50% duchovní úrovně a má vycvičený šestý smysl, může identifikovat maximálně ducha na 50% duchovní úrovně. Kdyby se setkal se silnějším, nepozná ho, protože takový duch je na něj moc rafinovaný a ví, co má dělat, aby zůstal neodhalen. Například fikaně uzavře čakrový systém senzibila, který potom nevycítí to, co by jinak hned vycítil. Může mít pak pocit, že je vše v pořádku, zatímco ho vyšší duch grilluje. Nebo dočasně ze zasažené osoby vystoupí a počká někde za rohem, aby to vypadalo, že vůbec není přítomen a pak naskočí zpátky. Procento světové populace postižené duchy v průběhu epoch. Důvodem rostoucího vlivu duchů na světovou populaci je to, že průměrná duchovní úroveň lidstva se v průběhu času stále snižovala. Po zhlédnutí tohoto videa jste pravděpodobně pochopili, proč se kolem vás dějí ty věci, které se dějí. Skutečně se vám to nezdá. Tak, a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost, komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.